Rosíčku, ty jsi milý rosíčku. Já jen. Už Jak je to dál? Já jen. Ano, máme. Jdu na osáčák. Tetečku. Děláš, no. Tetečku. Na pasíči. Tásíš tam, tásíš líčí. Broučičku. Se miluješ trošičku. A jen naší šály. Aby v tomu nedělal. A řekneš nám ještě medvěde? Já tam neumím. Medvěde. Já tam ne. Teď mám kytaru. Máš kytaru, no? Tak zaspívej nějakou na kytaru. Čičuníci jdou. Já to neumím. Aha, ty už nechceš to dělat.